Zdravím přátelé, já jsem Frapi.cz z kanálu Lulu Games a toto je můj první let's play na tomto kanále a také první díl ze hry Euro Truck Simulator 2. Takže teď si založíme účet, takže napíšeme moje jméno Frapi.cz. Vybereme si obrázek, je jich tady nespočet, takže tady tento kanál samozřejmě, že dáme si třeba já nevím, třeba z Mana. Logo společnosti máme tady znak Evropy. Takže název firmy Lulogames. S.R.O. Vytvořit. Takže přeskočit důvodce. Vybereme si začáteční město, samozřejmě že Ostrava. Takže nechceme žádnou výuku. Na Ostravu. Takže jenom si ještě nastavím zvuk, kde se kompetence vypnu. Tak. Takže a můžeme vyjet. Jedeme tady takovou malou trasu, jedeme jenom do vedlejší firmy v Ostravě a vezeme nějakou prázdnou nádrž. Tak. Podíváme se do stran. Což ještě nefunguje, takže to musím nastavit. Takže to si nastavím v off-screenu. Takže máme zelenou, můžeme normálně jet. Takže videa na mém kanále budou vycházet každý pátek v 16 hodin. Tohle video natáčím ve čtvrtek ráno. A už jsme už jsme u firmy, kde máme dovést náklad, takže tohle video bude vážně krátké, protože tohle je první, takže příští video už bude delší, protože už si hned najdeme nějakou zakázku a pojedeme někam dál. Taky kdybyste měli nápad na nějakou hru, takže pěkně napište na e-mail, který vám dám do popisku videa. Pokusím se tady tuhle hru nějak koupit nebo si nějak získat. A můžeme zahrát, můžeme dělat nějaké livestreamy. Později budou možná nějaké asky, facebookovou stránku si musím ještě založit, ale kdyby si mě něčím kontaktovat, tak napište na můj e-mail, který bude ještě připomínat v popisku videa. Takže tady můžete vidět naši garáž. Tak. Teďkom si jenom najdem zakázku a necháme to na příští video. Takže dáme si Brno, Katovice, Bratislava, Katovice. Takže mi se asi líbí ta Bratislava, takže pojedeme do Bratislavy. Takže povezeme ryži, za tento náklad dostaneme 3607 euro. Takže já se tady pojedeme z firmy. A tohle bude pro dnešní video všechno. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, takže se vám líbilo, takže mi dejte like, případně odběr. Takže já se s vámi loučím a zdarec!